Takže čau, já jsem Slopka a vítám vás u mého prvního videa. A aby jsme se trošičku poznali, nebo abyste vy poznali mě, tak jsem si pro vás připravila 5 faktů o mě. Tak si to užijte, uvidíme se na konci videa. První fakt. Mám strach z pavouku. První fakt. Narodila jsem se 2004. Ano, je mi 12. Třetí fakt, mé pravé jméno je Kačka. Čtvrtý fakt, je nejrovnější youtuber. Jitka Král. Ty, co ho mají taky tak strašně rádi, dejte like. A pátý fakt, co se týče chování, nejsem teda moc hodná. Tak jo, jestli se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a nějaký komentář. My se těším na hejty. Tak čau.